úplně. Tohle jsou ty koláže. Dělal jsem série vlastně, kdy jsem jenom jakoby zakrýval určitý části té fotky a jenom to pak jako sprayoval, jo. Jeden z těch principů, který mě tam fakt zajímá, je vlastně to, jak ty věci plavou v tom prázdném prostoru, prostě, no. Prostě nějaký nekonečný, jak jsi říkal, tak je to stříbrná, no. Jeden z těch 6-7, to jsou ty jako ty nejdůležitější vlastně. Ty bych tam určitě jako chtěl na 100%, protože to je jeden. Ty vlastně byl rozhodující pro tu výstavu, když jsem viděl poprvé. Ta série se jmenuje Ohne Titel, což je německy teda bez názvu a každá vlastně ta věc na té výstavě má svoje písmeno, takže úplně ta první věc je Ohne Titel A, končí to Ohne Titel Z. Je tam určitá chronologie, určitý princip řetězení, kdy ty díla jednotlivá i na sebe reagují a vlastně já už vím, že ta série je ukončená, že už v tom nemám vlastně co najít. Ty věci jsou velice formální, to znamená, mě zajímá v nich hledat určitý formální opakující se principy, které mě nějakým způsobem fascinují. Je to ta stříbrná barva, je to určitý motiv chybění nebo prázdnoty, vertikální linie, nějaký základní geometrický tvary, jako je kruh, obdélník, čtverec. Tyhle ty motivy se tam opakují neustále. Vlastně v těch věcech forma a obsah jsou poměrně těsně spjaty. To znamená, že ty věci jsou vytvářeny jako malířským výtvarným způsobem, ale zároveň jsou v nich určitý skrytý významy, který v té opakovanosti se pak můžou zjevit. Takovým úhlavním tématem, který se objevuje v mojí tvorbě dlouhodobě, je nějaký hledání identity skrze obraz nebo skrze vytváření obrazu. V téhle sérii jsou to teda obrázky, které jsem našel v různých módních časopisech a které zobrazují určitým stereotypním způsobem mužský a ženský tělo. A já vlastně tyhle ty obrázky beru a kolážuji je způsobem, kterým si myslím, že jako dekonstruju to stereotypní zobrazení právě mužského těla a snažím se v těch věcech přiblížit určitým tématům androgynie, mísení ženského a mužského elementu a zároveň určitý jako přízemnosti, která je zase spojená s určitou spiritualitou. A tyhle ty všechny vlastně témata se tam objevují skrze ty formální principy. Jestli už to není takový moc složitý. Dát to se? Není. Jako jestli to není jako, že to, jako že všechno je takový jako jednoduchý. No, ono tohle je. Všechno je taky, no jasně, ale všechno je taky jako položený, nebo trochu kří, a stejně už taky jako moc architektura, že to prostě nenechat jenom takové úplně jednodušší. Co je důležité, že ty věci jsou nainstalované tady v určitým způsobem, kdy používám zase nějaký nalezený stavební materiály. Zajímá mě na tom vlastně jako i ta odpadovost těch materiálů, to, že jsou to nějaký starý dřeva, který někde leží, jsou oprýskaný a já je zase dávám do vztahu k těm kolážím. Snažili jsme se vlastně s kurátorkou samým pracovat i s architekturou té výstavy, to znamená, ty věci jsou nainstalované přímo na míru té galerie. A možná tady ten byl možná takhle teda. Já bych ho teda dal obráceně. Taky na výšku, jo? Taky na výšku, protože okay. Mi přijde, že to, víš proč, protože mi přijde, že už ta hravost je zbytečná. Objevují se zde i takové jako úplně jemné kresebné intervence a všechny ty věci takým jako jemným způsobem reagují na ten prostor nebo na ty linie v té architektuře té samotné galerie, což je zase jako důležitý, protože tím reagují na určitý vlastně takový jako mužský stereotyp stavění nebo konstrukce, který se objevuje i v těch kolážích a zároveň vlastně pak je to zasazený teda do té samotné architektury, ale je v tom právě nějaká jako nedokončenost, neumětelnost, právě tohle z toho chybění mě zajímá v tom způsobu, jakým dnes můžeme chápat maskulinitu nebo vlastně jako co jí chybí, co hledá, jak se hledá a tak dále. Důležitý je pro mě použití i té nějaké minimalistické vlastně jako trashové estetiky,
která je určitým způsobem inspirovaná vlastně současnou německou malbou i určitým kulturním klima, který jsem čerpal prostě při různorodých výletech do Berlína a Německa. Inspirace klubovou kulturou, nějakou non-binaritou, genderovou. Takový jako metačtení té výstavy může být taky to, že vlastně tyhle koláže vznikaly paralelně k nějakým mým jako jiným uměleckým aktivitám, a to zejména jako studentským, protože vznikaly ještě, když jsem studoval a vlastně ve škole jsem dělal úplně jiné věci, a dá se říct, že tyhle věci vznikaly fakt z nějaké jako vnitřní nutnosti a že jsem jako potřeboval udělat, a vznikaly v podstatě jako do šuplíku. Ale zároveň si teďka uvědomuji, že vlastně byly mnohem víc upřímný nebo autorský než ty věci, které jsem dělal třeba v té době do školy. A ta výstava ukazuje přesně to, co chci ukázat. A že to, co neukazuje, tak to je právě taky to důležitý. Jo? To, jak je toho vlastně málo, jak je to vyprázdněný, tak to je samotný to téma. A je to pro mě vlastně jako důležitá výstava, která pro mě symbolizuje určitý začátek nebo nějakou etapu, že vlastně teďka opravdu dělám to, co vlastně jako chci ukazovat, a nemusím se jako podřizovat nějakým vnějším nárokům, třeba ve škole nebo tak. Je to série, kterou František vytvořil mezi lety 2019 a 2020. A vlastně tam jde o smísení jistého vnitřního pocitu s reakcí na opakované návštěvy Berlína, který v něm nějakým způsobem rezonovaly. Ty výstavě dospěl postupně po 10 letech a už těch prvních pracech, kterými jsme tady mohli sledovat, tak byly práce s tělem a hledání identity. Takže to není úplně ta věc, která se teď vlastně nabízí, jo, že je to až tak trendová záležitost, protože vlastně on opravdu k té samostatné výstavě tady, tak opravdu 10 let poctivě s námi spolupracoval. Ten název Mystika kotěte honícího si vlastní ocas úplně nesouvisí s tohle výstavou jako takovou jako konkrétní, je to spíš nějaký jako hravý princip zase s nalezeným textem, a to je kniha Mystika od Evelyn Hill z roku 1911, což je považovaný za stěžejní dílo vlastně jako mystiky, jo, nebo teorie mystiky. A vlastně ta Evelyn tam říká, že se objevují vlastně názory, že mystický stavy jsou pouze jako nějakou hraniční aktivitou mozku. Ale ona vlastně tohle to vysvětlení nepřijímá a říká, že takovéhle chápání té mystiky jako to ne božské, ale jenom jako lidské, je vlastně mystika kotěte honícího si vlastní ocas. A ona to tam používá pejorativně, ale mně to přišlo strašně hezký, že vlastně jako ano, a tak to opravdu je, že to lidský vědomí a lidská percepce, pokud nepřistoupíme vlastně na to teologické čtení, tak je mystika kotěte honícího si vlastní ocas, ale je to vlastně tak bohatý a tak komplexní a tak tajemný, přestože to je lidský, že já v tom prostě nacházím tu plnost a tu sílu, kterou zároveň nacházím i prostě v té umělecké tvorbě. Takže mi přišlo, že je to takový hezký příměr, jako, že vlastně dělat umění a tvořit je takovou mystikou kotěte honícího si vlastní ocas, a že je to vlastně jako hezký. No. A zároveň je to takový trochu, že se člověk trochu dělá jako srandu sám ze sebe a že se nebere moc vážně, to mi přijde důležitý.